Tak a čau lidi, je tady David a dneska se podíváme, protože můžete vidět, že mám tady těch 2517 hvězdiček a tady v shopu by mělo být, ano, správně Megabox 2500 a 500 ten Big Box. Já si myslím na to, že bychom se mohli koupit ten Megabox, ale je tady jedna věc, je tady nová karta nebo tři. Prostě za 6000 kvartů. Takže kam si chci zkoušet, počkáte, já si ji chci vyzkoušet, zkusíme si tady. To je velmi slušný karta. Je tu super abilátku. To je kámo. Ale je strašně pomalej dra. No nic ne. Teda jako líbí se mi, ale to ježi, kolik tam mám na 20? Mám na 20, jako můžete vidět, jako, že já postupuju tak, že prostě vždycky každou kartu udělám na 15, až budu mít všechny karty na 15, tak je budu dávat na 20, což bude hodně dlouho trvat. Můžete vidět, že se za chvilku už blížím tady k tomu. Tady prostě teď začít. Tak já si myslím, že můžeme jít otevřít ten jeden Big Box, teda Mega Box. Ty vole, tam pět kámo. Ne. Bůl. Musím teda jako nic moc, ne. Rosa, sexy. Piperka. Green Identity. Kámo, tak ty káro, to je hodně. Tak to bych se ještě jenom tady ten mega box, teda big box. Co, tak málo. Tak jsme tam, kde jsme byli, na 517. Což jde, si myslím. Takže nedostali jsme absolutně nic. Jenom jsme dostali něco na Rosu, na Daryla. Perury, si myslím. Tak a tady to bude konec videjka. Když tak, kdybyste se chtěli přijat někdo do mýho klanu. Bravo Starsu. Což mi asi nebude chtít, tak to je můj klan. Jsme tam teda zatím jenom tři, protože my když jsme tam byli, tak kámoši se odpojili, kámoši ve. Tak jsem tam zůstal už jenom já. Já mám spíš dva účty a jeden kámoš, no, takže. Tak, no, když se chtěli někdo. Tak zatím, čau.